Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Risk of Rain. Je to indie hra od společnosti Hopu Games. Byla odstartována kopnutím, čili na Kickstarteru. A je na Greenlightu, nebo respektive už byla. Už jí byla dána zelená a už je v prodeji normálně na Steamu. Byla i na Humble Bundle obchodě, kde bych vám ji doporučil koupit spíš, protože tam za dolary Humble Bundle Steam má za eura, což je pro nás, co se kurzu týče, nevýhodné. Dolary jsou lepší. Každopádně teď byla ve slevě při podzimních slevách na Steamu i při výprodeji na Humble Bundle Store, takže byla možnost ji koupit, mám takový pocit, s kolik 20-25% slevou, tak nějak, což jsem si koupil za $7 a rozhodně vám ji už teďka předem doporučuji, protože to je skvělá hra. Možná pokud chcete ušetřit nějaký peníze, nechcete si ji kupovat hned, tak bych počkal asi tak 14 dní, protože mám takový pocit, že z nějakého 19. prosince by měla začít vánoční slevová akce na Steamu a ta by měla trvat snad až do 3. ledna, takže tam budou rozhodně velký slevy a Risk of Rain si myslím bude jedna z těchto položek a možná i na Humble Bundle Store bude podobná slevová akce přes Vánoce, takže pokud nechcete teďka hnedka i kupovat tu hru, tak si chvilku počkejte a bude ve slevě, ušetříte nějaký ten peníz. Takže pojďme se podívat, co je to zač. Máme možnost hrát single player, co-op, anebo online co-op, local co-op. A divíte se, local co-op, to jsem už dlouho neviděl. Ano, neviděli jste to hodně dlouho, protože už se to v hrách moc nevidí. Překvapivě. A ta hra se hraje hlavně na klávesnici, takže vlastně budete potřebovat jenom jednu klávesnici, jako starý, dobrý, já nevím co, třeba Liero. Znali jste Liero? Hráli jste Liero? Ne? A takový klon Wormsů, ale lepší, zábavnější, akčnější. A co se, pojďme se podívat, máme tady options, audio, video a controls, no audio, video, moc toho tady není, můžete si dát full screen, můžete si to zvětšit, protože tohle to je třikrát zvětšené, vidíte, a jinak je to takový malinký okýnko, kdybyste nic neviděli, nastavení kvality, grafiky, blablabla, hlasitost, zvuku, všechno. Všechno si tady můžete nastavit, anebo tak nic. Ovládání si můžete taky nastavit. Koukám, jestli jsem tady něco nepřehlídl, co jsem dělal špatně, ne, všechno umím. Jo, a dá se to hrát evidentně i na gamepadu, což možná by nebylo špatný zkusit, nevím, nemám gamepad, takže nemůžu posoudit, ale kdo ho má, tak může. My si dáme single player, tak víte, napravo máte možnost si vybrat hrdinu, s kterým budete hrát. Jako základní hrdina je odemknut tady komando, je odemknuto komando. Každý z hrdinů má 4 schopnosti, plus poté díky předmětu dostanete schopnost 5. Komando může střílí tady, to je v podstatě jakoby základní jeho schopnost, což je vystřelit dvakrát za 2x60% damage, pak má Full Metal Jacket, což je taková střela, která projde skrz všechny nepřátelé na stejný úrovni, takže to prostřelí, když tam bude za sebou 50, tak všech 50 to zasáhne. Pak je Tactical Dive, což je takový kotoul, parakotoul, Chuck Norris by mohl vyprávět. A při tomhle parakotoulu nemůžete být zranění, jste imunní vůči jakýkoliv damage. A pak je tu Suppressive Fire, což je taková opravdu rychlá dávka. A může to být buď to na jednu stranu, anebo pokud jste obleženi nepřáteli, tak komando začne střílet na obě strany, což je docela dobré. A Suppressive Fire znehybní nepřátelé, omráčí je a zasáhne je za 480 damage. Funguje to na poměrně kratší vzdálenost než třeba právě Full Metal Jacket. Další hrdina je třeba Enforcer, který se vám odemkne po zabití jednoho ze 3 bossů. Jestli se nemýlím. Ano. A
dalšího tady v tomhle téhle úrovni dalšího odemknuté nemám, pak mám zde odemknutého inženýra, ten se odemkne za co? To už si nepamatuju. Inženýr se myslím, že odemkne za to, když něco nazbíráte. Myslím, že když něco najdete, protože sbíráte různé předměty a pokud nazbíráte určité věci, tak si myslím, že odemkne. A sniper je odemknut po dohrání celé hry. Po dokončení posledního levelu, po zabití finálního bosse se odemkne sniper, takže evidentně už vidíte, že jsem hru dokončil. Zatím na teda tady jakoby easy obtížnost, což je drizzle. A jsou tady dvě další obtížnosti. Hrál jsem je Rainstorm opravdu ze začátku, protože jsem si říkal, no, normál obtížnost, tak skočím na to. Ale tam jsem se příliš nechytal, zvlášť protože jsem to ještě moc neuměl, a takže jsem to dohrál nejprve na easy a možná se někdy dostanu k Rainstorm a k Monsoon, což je asi docela fakt hardcore. No, říká se si, co obtížnost, no tak si to uložím, když mě zabijou, a tak si to nahraju, že? No, smůla. Když vás zabijou, tak jste mrtví a musíte začít znova, což je docela na prd, pokud vás zabijou třeba u posledního levelu, nebo před posledním levelem, nebo jo, to je docela na prd. Po 2 hodinách, po 3 hodinách hraní, nenoup, mrtvej, a konec, začínáte od začátku. Takže budu zbytečně kecat dál a přejdeme k hraní, protože na to se těšíte určitě, že jo? Na to čekáte, na to se díváte a zahrajeme si s komandem, protože toho budete mít odemknutýho, pokud si hru koupíte, a asi chcete vidět i, jak taková hra vypadá za něj. A no, tak nic, pojďme na to play. Takže se objevíte tady na nějaké planetě, kde jste ztroskotali a musíte nazbírat. Jsme spadli, nevadí, můžete utržit spoustu damage, tady máme nepřátelé, takže vidíte, jo, vystřelím a zasáhnu všechny a kotoul a začnu střílet, takže v tomto levelu, nebo vlastně ve všech levelech, ono to bude docela těžké to komentovat a zároveň hrát, protože člověk se musí docela soustředit na tohle, ale tyhle, vlastně v těch levelech zabijte nepřátelé, sbíráte peníze a zkušenosti, za peníze si kupujete, peníze utrácíte u těchto truhlic, z kterých vám padají peníze, teda z kterých vám padají předměty, peníze vám padají z těchto jakýchsi nádob a padají zkušenosti. Setkáváte se s různými nepřáteli, třeba tady s tímhle ohnivým, to se jmenuje Wisp, myslím, že ten střílí vždycky jako je nebezpečné. Tohle jsou lemuři. A vlastně cílem téhle hry, nebo každého levelu, je dostat se tady k tomu červenému portálu, který je červený. A v podstatě k němu přijdete, zmáčknete A, tím se aktivuje a bojujete s bosem. Až bosa porazíte, musíte přežít nějakých kolik, 90 sekund. Co si koupíme? Je škoda, že se to nepíše. Jo, to jsem chtěl. Co je to za předmět? To už si musíte tak nějak do příště pamatovat. Co je který předmět? No, ale k tomu portálu. Jakmile aktivujete portál, objeví se boss, s kterým musíte bojovat. Musíte přežít alespoň těch 90 sekund a když přežijete, pak už zbývá jenom dozabíjet všechny zbylé potvory v tomto levelu. Vidíte, tady je další truhla, tak tu si vezmeme. Až je zabijete, můžete postoupit do další úrovně. Tak. A těch úrovní je, myslím, že 5 nebo kolik. Záleží v podstatě na vás, jak dlouho se v které úrovni chcete zdržet. A v podstatě asi nejlepší se zdržet do té doby, než nazbíráte všechny předměty, které se v té úrovni nachází. A poté jít dál, protože nepřátelé, proč střílím na druhou stranu, nepřátelé se budou spawnovat neustále. Ano, to není tak, že byste vystřílili a pak si v klidu šli sebrat věci, ne.
Nepřátelé se budou spawnovat do té doby, dokud bude, dokud jste nezabili bose. Až zabijete bose, spawnování nepřátel ustane a budete si moci budete moci zabít ten zbytek a pozbírat zbylé předměty a přejít do další úrovně. Tak, teď si to hezky pozabíjíme. Takže, co nás čeká? A tady jsou pak další tyhle ty, jakoby nějaké svatyně, kde dáte peníze, ono se to postupně zvyšuje, ta částka, kterou musíte zaplatit, a máte šanci, že vám padne nějaký předmět. A vidíte, tohle nám padl, a teď už se to zdražilo, už to stojí 28, padl nám další, skvělé. Zatím jsem našel takový vzorec, že jsou tyhle svatyně buď to, že padne takhle dvakrát po sobě a pak se zruší ta svatyně, anebo že nepadne snad skoro vůbec ten předmět. Víte, tahle potvora už je trochu silnější, mají trošku jinou barvu, pardon, a proto toho vydrží trochu víc, a to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl, mé schopnosti jsou trochu omezené, ač jsem tuhle hru dohrál. Takhle si je v pohodě zabijeme, protože na nás nemůže. Vidíte, že toho snese opravdu hodně, tenhle parchant. Tak, tady máte další, jakoby nějaké nádoby. To vypadá to jako za svatyně, ale není to, je to taková nádoba, z které vyleze pět takových potvor. A když je stihnete zabít do určitého časového limitu, dostane takový předmět, takže zkusíme je zabít. I když oni spadnou dolů, tak půjdeme za nima dolů. Tak, všechny jsme je zabili, paráda, to se nám povedlo, dostali jsme předmět, skvěle. Tak, a samozřejmě to můžete opakovat znovu, ale už za trošku větší částku. Tak, zabijeme tohle parchanta. Zdržíme se tady trochu díl, než bych chtěl. Jau, to se nepovedlo. Ještě jsem se ani nepodíval, co to mám za předmět v tom pátém slotu, který můžu použít. Tak. Čím déle budete zůstávat na jednom místě, tak mám pocit, tím více se budou spawnovat nepřátelé. Takže je dobré se opravdu hýbat. Příliš nikde nelelkovat. Jak jste si možná už určitě všimli, tak ty mince a zkušenosti, které padají, ty sbírat nemusíte, sami za vámi přiletí, což je naprosto skvělé. Proč držím jedničku? Neřekne mi to nikdo, ne. Což je naprosto skvělé a ano, dorazili jsme na konec levelu, tady už nic není, takže se můžeme vydat hezky zpátky. Chtěl jsem se podívat, co je to za ten předmět, co mám. Je to... to vytvoří takový stín. Můj takový stín na 15 sekund, který bojuje stejně jako já, mám takový pocit. To je dobrá schopnost, která se hodí. Tak, opět tady zabijeme tyhle ty parchanty, zapadly dolů a vypadl nám minomet. Takže máme šanci vystřelit minometnou střelu, což je paráda. Tak. Jo, to jsem přesně vystřelil úplně někam jinam. Ty ultimátní, jakoby páté schopnosti mají daleko větší cooldown než ty zbylé, ty základní. Proto je vhodné využívat až v případě opravdu takové jakoby nouze, řekl bych. Když už vám nic jiného nezbývá, já zemři. Tak a teď pojďme dolů a všechny zabijeme a máme Snake Eyes. Tak. Ještě si tady sejmeme tohle z toho. Ještě jednoho, tak. A dolů, a bum, a máme prasátko, life savings, takže získáváme peníze v průběhu času. Je trochu v podstatě zbytečné, pokud máte dost peněz, dál zabít potvory, stačí mít tolik... peněz, abyste si dokázali nazbírat věci, které se dají koupit. Takže my se pojďme podívat, jestli tady nejsou nějaké další truhly, abychom si mohli nakoupit. A v případě, pokud už nic nenalezneme, tak nemá cenu dále se trvávat v tomhle levelu a
je vhodné, je doporučené a je příhodné postoupit dál. Takže jsme to získali, šance na zmrazení nepřátel na zásah. Tak a to byla myslím, že poslední truhla. Ještě zabijeme tady toho parchanta. Vidíte, on nemůže jít na schod nahoru, takže já si ho tady takhle v klidu si to tady takhle zabiju. Teď jsem samozřejmě minul. To byl přesně ten minomet, o kterém jsem mluvil předtím. Teď mě tady tyhle ty medúzy budou otravovat. Tak je zabijeme. Tak. Ha, výborně. Z těch silnějších nepřátel padá víc peněz, tak pojďme na bose, aktivujeme portál. A je to velká medúza. Půjdeme tady nahoru, protože tenhle ten zelený parchant je silný a nemůže na nás tady nahoře, takže ho zabijeme. Vytvoříme si stín, aby s námi bojoval. Ta medúza je poměrně slabá, je to slabý nepřítel, slabý boss, teda aspoň na easy. Protože je to easy peasy, tak vidíte, vůbec to nebolelo. Vidíte, že mi tam ubíhá čas, tedy 35, 36, 37 sekund. A to znamená, že musím přežít. Pokud přežiji, bude zbývat už jenom vymlátit zbylé potvory. A budu moc postoupit do další úrovně. Tak, postřílíme tady lemury a tyhle ty potvory, to jsem se ani nekoukal, jak se jmenují, tyhle ty obrovský hnědý parchanti. Tak. A ještě mi zbývá 15 sekund. Tak, pojďme to vymlátit, ten zbytek tady. Ty vlastně ještě, když ubíhá čas, tak se spawnují jak chtějí. Pojďme si aktivovat schopnost ultimátní, zbývá 7 nepřátel. Tak, 4 nepřátelé. Tak, tady jsme to vybili, zbývají 3 nepřátelé, 2 vidím tamhle napravo. Ukazuje mi tam i ta šipka. Pojďme sejmout, hezky jsme zmrazili nepřátelé, to je poměrně šikovný předmět, ten se hodí. Je tam docela velké množství předmětů, některé jsou užitečnější než jiné. Tyhle, ty, které se vám zobrazují vedle schopností, je dobré mít všechny. Je jedno, který v podstatě máte, i když pak jste občas postaveni před volbu, když si musíte zakoupit jeden ze tří předmětů, takže pokud už pak znáte, co který předmět dělá, dokážete si zvolit podle vlastního uvážení a podle toho, co si myslíte, že pro vás nejlepší v danou chvíli. A pojďme postoupit do dalšího levelu. Výborně. Utratíme penízky za zkušenosti. A level číslo 2. Tak. Uvidíme, jak nám to půjde. Takže si tady, vidíte, ze začátku nemáme peníze. O, tohle je nepříjemný nepřítel. Tenhle imp, nebo jak se to jmenuje. On se totiž teleportuje a občas je těžké ho zabít. Houby jsou taky hodně nepříjemné. Oni totiž vyvolávají takové ty spory a to vás zraňuje, takže není dobré se nacházet blízko toho místa, kde to vyvolali. Takže dobré se hýbat, když ty houby vyvolají své spory. A vidíte, tady jsme přesně postaveni před volbu. Jeden ze tří předmětů. Nemůžeme koupit všechny, můžeme koupit pouze jeden. Já zhruba tak nějak vím, co který dělá. Nevím, co dělá ten prostřední, ale mám už aktivoval schopnost předmět, který vzal aktivovat, takže tenhle chtít nebudu. Ten napravo, to je takový ostatý drát, který teda, když se k vám přiblíží nepřátelé, tak je zraňuje, což je poměrně šikovné, ale já mám radši tenhle předmět, který dělá to, že mě léčí v momentě, kdy se nachází mimo souboj, mimo kombat. Takže taková šikovná. Tady je zeď, tam se nedostanu. A tam se nedostanu taky, protože tam je něco nahoře není. Protože tam
se akorát mlátím do hlavy. Tak, jsme tady tudy. Tohle jsou nepříjemní nepřátelé. Oni střílí a je to vaše druhá schopnost u komanda, že zasáhne v podstatě všechno na stejné úrovni, takže ať už jste jak jste daleko, tak vás zasáhne. Tak, tohle na zemi, to je dron. Ty drony si můžete takhle opravit, kupovat a bojují s vámi. Naposledy jsem jich měl třeba až 7. Nevím, jestli je nějaké omezení, ale... jo, 7 jsem jich měl, tak... Pojďme tady sem. Zabijeme houbu. Tak. Zabijeme druhou houbu, ta spíš spadne teda. Wow. Proč se nemůžu hejbat? Tak jsem byl ještě chycen do toho provazu. Tak spadneme dolů a zabijeme tady ty šmejdy. To je trošku souboj náročnější, jak si aktivujeme poslední schopnost. Tady skáče jak idiot. Tak, máme peníze, koupíme si. A máme krumpáč, což dává bonusové poškození zdravým monstrům. To se mi nepovedlo. Wow, to je nepříjemné, tam je hodně silných nepřátel. To není dobrý nápad se tam zdržovat. Na to je lepší jiný hrdina, třeba inženýr, který jsem si odemkl, ten má dobré schopnosti. Jou, lemuři, lemuři, útočí na nás, lemuři! Tak. Dobré předměty jsou, které se mi teda osvědčily, na léčení. Pokud máte třeba, které vás léčí, myslím, že mám jeden takový. Nemám. Tak tak koukám. Kdykoliv dáváte damage nepřátelům, tak se trochu léčíte, což je fajn. Tím snižujete vlastně jakoby tu damage, kterou dostáváte. A to je zase trochu nepříjemné, tak si dáme tady svůj stín, rychle utečeme. A jo, tohle je skvělé. To je štít, v podstatě, který dostanete, který se nabíjí. To je... Já tam nevyskočím. Nevyskočím tam. Jo, vyskočím, super. Tak. Jo. Ale nacházím se tady v blbém místě, protože tady na mě ty své spory. Tak, ale zvládli jsme to. Sice jsme hodně poškození, ale nakonec tak chvilku počkáme a ono nás to začne léčit. A víte, a nahodil se mi štít, super. Wow, cože? Tak. Osobně si myslím, že druhý level je poměrně asi obtížnější než ten první. Zvlášť ze začátku, když ještě nejste příliš obeznámeni s tou hrou a ještě ani nevíte příliš, co od kterého nepřítele očekávat a jak to vlastně všechno je s předmětama a takové, ale všechny věci. Ale první level je poměrně snadný. Zvlášť, když to teda hrajete na easy. Hlavně ze začátku, když zjistíte, že nemusíte v tom levelu být nějak zbytečně dlouho, že prostě pozbíráte, co se dá za předměty a pak hnedka jdete bojovat s bossem, čímž omezíte spawnování nepřátel. Že? Aspoň po porážce toho bosse. Tak. Další předmět, to nám zvýší regeneraci zdraví, což je výborné, to potřebujeme. Pojďme nahoru. A... Uvidíme, co zde nalezne. Nalezli jsme zde portál. A já tedy nebudu z tohohle videa dělat celý gameplay téhle hry, ale spíš vám ukážu ještě, když si vybereme tady otazník, to nám náhodně přidělí nějaký předmět.
A tohle to jsem nechtěl, takže smůla. Nevadí, stane se. Tak, zabijeme tady tyhle ty parchanty. Super. Je důležité vlastně si to celý projít ten level a najít si co nejvíc předmětů. Protože díky těm předmětům se stáváte silnější a silnější a můžete porážet pak více nepřátel najednou, více jako silnější bose a tak dále, protože věřte, že budete potřebovat lepší předměty. Když právě hrajete za komando, je dobré mít všechny nepřátelé před sebou, ne na obou stranách. Protože můžete pak vystřelit tu střelu, která projde všema. Tak, přesně takhle. Takže vždycky kotoul a dostat se předně, nebo za ně, nebo jak chcete. A to se nám to nějak spawnlo tady. Asi s komandem můžete i těm střelám se vyhýbat. Tam je truhla, na kterou jsem se nikdy nedostal. Tam nevím, jak se dá dostat. Je mi to záhadou. Možná na to je třeba jiný hrdina. To je nový předmět. To je Tesla Coil. Shox. Jo, to už jsem měl. To tam... nevím, nějak... To je asi pro hrdinu s jinou... s jinými schopnostmi, vlastnostmi, nevím. Tak. Ještě si to tady projdeme. A... nahoře jsme byli. Ale máme dalšího drona, to je skvělé. Droni jsou super. Když jich máte hodně, tak je to paráda. Problém je, když se vám porouchají, tak je musíte opravit, že jo, což stojí nějaký ten peníz a stojí to docela dost. Takže... trochu na ně i dávat pozor. Ale vím, že když jsem byl teďka v posledním levelu, tak jsem měl 7 dronů a to byla taková... armáda, že ty droni zabíjeli nepřátelé úplně sami v podstatě v pohodě. Tak. Najdeme ještě nějakou truhlu. Nechci, aby tohle video bylo nějak extrémně dlouhé. Což už docela. Tak. Je. Nevadí. Dokončíme. No, tam nic není. Aha, super. na vás kašleme, hoši. Tak, jdeme dál, ježíš, tenhle nepříjemný, tak. Těm jeho střelám se můžete vyhnout buď to tím kotoulem, nebo že nadskočíte, jak chcete, je to na vás. Na lanochci, tak, výborně. Těch se nějak vyrojilo. Takže my utečeme, půjdeme k portálu, aktivujeme portál a zabojujeme si s bossem. Vidíte, ty droni to zvládají parádně. Tak. Ale to se mi povedlo. Ale teď prostě nemám, jak se dostat nahoru. To chce... existují předměty, které vám zvyšují výskok. Ale jeden by myslím, že nestačil. Jeden by určitě nestačil, to je třeba víc. Tak, teď kde byl ten portál? Kde byl portál? Pamatujete si to někdo? Já totiž ani ne. Au, občas se stane, že se objeví boss sám od sebe. Jako třeba tenhle magma červ. Vidíte na zemi, vidíte šipku, kudy vyjede. A komando má dobré, že se může těm jeho útokům takhle vyhnout, i když to se mi teďka vůbec nepovedlo. Aktivujeme naši ultimátní schopnost. A zabili jsme červa a to nám dalo
předmět, tak nestratili jsme žádného drona. Tady to nebylo, že? To bylo dál, to bylo nalevo. No. A jaký pocit, že tady to nebylo, že to bylo vlevo. Ne, správně jdu správně, se nejsem blbej, ne. Vím. Jistě jsem si byl jistý, jo. Nemá cenu se tady zdržovat, aktivujeme, proti komu bojujeme. Oh, Ancient Wisp. Tak, to bude zajímavé. Aktivujeme ultimátku. Dostáváme na frak. Pojďme se schovat sem, tak. Můžeme střílet takhle na dálku. Není to sice tak zábavné, ale je to efektivní. A jak vidíte nahoře, on spadl? Co se s ním stalo? Jo, on spadl dolů, no tak to je paráda, za ním musíme ještě dolů. A tady se mi to nelíbí, dostáváme na frak, tak pojďme dolů, snad se nezabijeme. Jo, skoro jsme se zabili. To byl větší skok, než jsem čekal, a dostali jsme ho, paráda, takže to bylo easy. Teď ale, co není easy, je zabít všechny ty nepřátelé. Piu, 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 piu. Tak, znovu aktivujeme ultimátku a jde, drtíme. Protože v podstatě jsme dva teďka na 15 sekund, takže... Ale přicházíme o dost zdraví, to není dobré. Nestratili jsme nějakýho drona? Ne, překvapivě ne. To bych řekl, že jo. A už máme jenom 4 nepřátelé. Tak, už jenom poslední šipka ukazuje někam nahoru. Takže samozřejmě bude úplně někde pěkně daleko, ale nahoru stejně musíme, protože tam je... Co? Protože tam je portál, kterým se přeneseme do další úrovně, kterou vám už ale neukážu. Přece si nechcete zkazit překvapení, co vás čeká, až si tuhle hru koupíte, že? Tak, pojďme již plát nahoru. Čušu. Nepřítel je napravo. To byl tamhle ten parchant teleportující se. Tak, výborně, máme všechno a můžeme se teleportovat. Takže to bylo pro tohle video všechno. Hra se jmenuje Risk of Rain. Je to skvělá indie hra, zábavná, akční. Budete na tom závislí, já si tady zapauzuju, aby mě hnedka nezabili. Tak a co víc k tomu dodat? No rozhodně se to vyplatí za těch pár peněz, který to stojí. Teďka myslím, že to stojí nějakých 9 euro na Steamu, 8 euro tak nějak. A nebo 9 dolarů na Humble Bundle, 9 nebo 10, nevím. Humble Bundle Store a... Pokud chcete ušetřit nějaké to procento, tak si počkejte na slevu. Ta by měla začít 19. prosince na Steamu. A nějaké vánoční slevy možná budou ještě jinde. Tak, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám to video líbilo, nebo pokud se vám líbí Risk of Rain, nebo z nějakého záhadného důvodu se vám líbilo, jak jsem to hrál, tak mi dejte like, případně přidejte komentář a nezapomeňte, dejte odebírat. Takže já vám ještě jednou děkuji a uvidíme se příště. Čau.